Dámy a pánové, milí tanečníci, pořadatel akce Czech Dance Organization vám přeje mnoho úspěchů a jedinečných zážitků na taneční tour Czech Dance Masters in Sportline 2019. Dovolte, abychom vám představili a vyjádřili díky všem partnerům největší taneční tour v České republice. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, dotační podpora Czech Dance Organization. In Sportline, titulární partner celé tour, vše pro sport, fitness a volný čas. In Sportline, roztancuj svoji kondici. Dance Sport Marketing, hlavní partner, společnost zaměřená na organizaci, medializaci a outsourcing sportovních a tanečních událostí. Mediálními partnery jsou televize Sport 5 a taneční magazín. Dalšími partnery jsou Fujifilm Instax, zaplň svět tancem. Tanec bez hranic, jedineční tanečníci, jedinečné světové hvězdy, jedinečná historie, jedinečná taneční stáž, tanec bez hranic. Street Dance Camp Europe, World Street Dance Festival, 15. ročník největší taneční battle show party pod širým nebem. Dance Life, největší taneční veletrh ve střední Evropě. Sparrow, oděvy a doplňky pro tanečníky. Dance Photo, existují okamžiky, které stojí za to si připomínat. Dance Photo je pro vás zachycuje již mnoho let. Anteprima Events, autorizovaný prodejce reklamních oděvů Czech Dance Masters. CR Production, moderní přístup k videozáznamům Czech Dance Masters přes internet. Bubble Tea, originální nápoj podle vaší chuti a fantazie. Vítěz, poháry a medaile, výrobce originálních medailí. Jan Macháček, produkce spotů Czech Dance Masters. Česká asociace Sport pro všechny a International Dance Organization. V letošním roce taneční tour Czech Dance Masters in Sportline 2019 navazuje na projekt podpory nadačního fondu Veroniky Kašákové, patronky dětí v dětských domovech. A proto srdečně zdravíme skupiny dětí z dětských domovů, které přijali pozvání mezi nás. Společně objevíme nové tváře Czech Dance Masters in Sportline 2019. Všem partnerům děkujeme za podporu a přízeň.